Krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude takový first impressions video a to konkrétně teda na tenhle make-up od Catriz, který teďka má asi úplně každá youtuberka a blogerka. Teďka je kolem toho takový velký boom. Nevím, jestli je fakt dobrý, asi jo, protože si každý furt chválí a kupuje. No a já ho chtěla zkusit taky, protože mě hodně lákalo a líbí se mi i jaký to má aplikátor, že to je prostě takový kapátko, což působí hodně jako dobře. Samozřejmě ten nejsvětlejší odstín byl úplně vybraný, ani test tam nebyl, takže jsem šáhla teda po tom druhým nejsvětlejším, já doufám, že mi bude sedět teďka přes leto, nebo prostě teď, když už nejsem úplně taková nejsvětlejší, protože teďka třeba, co jsem měla ten nejsvětlejší od Rimmelu, ten make-up, tak ten už na mě je takový zase moc bílej, takže já myslím, že tenhle bude úplně akorát a nepřišel mi na ruce nějaký tmavý. Tak, tenhle make-up má teda, tady co tady píšou na lahvičce, lehký make-up bez oleje ti přijde jako druhá pokožka. Navíc dlouhotrvající a rovnoměrné krytí bez efektu masky s efektem high definition pro blesky fotoaparátu. Takže by měl i nějak jako matovat, měl by být matující, měl by vydržet 24 hodin a máte mít pocit, že máte druhou pokožku. Takhle teda vypadá, tohle tam píšou. Takže nevím, jako to kapátko se mi fakt hrozně líbí. Ten make-up teda je už trošku zaprasený, že se to hodně z toho tlačí, takže takhle tam je takový jako super kapátko. Jako působí to na mě dobře. Kap, kap. Jo, to je dobrý. Tak, zkusíme, jaký je. Jsem zvědavá, jaký bude mít krytí, protože tady jako tohle potřebuji rozhodně zakrýt. Takže jsem hodně zvědavá. Nevím, kolik si toho mám dát. Je teda takový hodně tekutej. Je hodně tekutej, není tuhej, takže já myslím, že právě fakt dobře sedne na tu pleť. Jak si nemám ještě zrcátko. Jo, barva dobrá. Rozpírá se taky dobře. Zatím vypadá pěkně. Tady ještě zkusím to krytí. Jinak barva se mi líbí, tam je teda sedí, to je dobrá. Jen ten krk mám teda trošku bílej, že? Ten se mi trošku ještě neopálil, ale jinak mám spálený výstřih, bílej krk a trošku opálený obličej, takže vypadám jako dosti zebrovitě. Jo, takhle myslím, že vypadá moc pěkně. Vypadá hodně přirozeně, není to žádná maska. Krytí, jako není to špatný, jako ještě trošku bych to teda trošku tam asi dala. Ale sám po sobě kryje jako docela pěkně, si myslím. Tam takhle trošku přiblížím. Ale trošku někde ty fleky teda trochu dělá. Nebo to možná bude chtít trošku víc hydratovat pod tím, protože já mám vždycky jako suchou pleť. Takže tenhle bude fakt dobrý spíš jako na to léto. Až teďka, jako, až bude teplejc, tak se vždycky víc jako mastím, tak mi vyhovují takový ty spíš matující make-upy a přes zimu používám hlavně ty takový ty hydratační. Takže tenhle ten bude teďka na ten přelom jaro-léto. Ale hrozně se mi líbí, jak vypadá na pleti, strašně pěkný je. A vůbec se nelesknu, protože jsem pod tím měla krém. A vždycky se jako po make-upech docela lesknu. A vždycky to ještě pudruju. Tak tenhle bych si možná troufla vzít i bez pudrování. Protože fakt jako působí moc hezky. Docela i matně, jenom takový lehký jako šín to dodá. Ještě zkusím teda trošku víc na tu bradu. Třeba v další vrstvě. Toho budu muset protáhnout i na ten krk, protože to vypadá strašně divně.
ale barva super a je to krytí teďka, jenom to přiložím spíš, než abych se úplně toho. Jsem tam to ten flek udělá, no. Třeba tady mám ten takový zajímavý flek. Tak až na to flekatění je jako úplně super. Krytí, jako není úplně takový to největší krytí, to určitě ne. Ale úplně mi to bohatě stačí, asi nepotřebuji úplně 100% krytí, abych vypadala jak maska. Když ten make-up má být vlastně takový přirozený a má dělat vlastně druhou pokožku, tak by asi bylo divný, kdyby úplně nejvíc kryl. To by pak vypadalo nepřirozeně, že jo? Takže tohle to fakt vypadá moc hezky. Jako moc se mi líbí, co to udělalo za finish. Pak to udělal takový přirozený efekt. Lehce to i zakrylo, to třeba pak dotáhnu ještě, když si přesto dám pudr, tak to zase víc ještě o trošku zakryju. Ale sám po sobě make-up je úplně super, jako líbí se mi jenom ty fleky, občas jako tady někde mám. Tady mám fleky. No, tady. No totiž fakt jako se hrozně rychle přicucu na tu pleť, že už to nestihnu tyhle rozblnit. Spíš to bylo možná tím, že jsem udělala chybu v tom, že jsem to prvně naťupkala a pak to prvně roztírala, protože ten make-up se strašně rychle začal jako vpíjet do té pleti. Takže to bude možná tím, protože teďka jak jsem to nanesla na tu bradu a hned jsem to roztírala, tak už neflekatil. Takže to bude, takže fakt nanášet, no já jsem si to udělala, protože držím to zrcátko, jak jsem nechtěla, mi to steklo, tak jsem si to tam prvně naťupala, no. Takže já myslím, že to byla ta chyba, jinak jako tady se to roztíralo fakt moc hezky. Fajn. Takže jsem zatím první den z make-upu, super, je takový tekutější, krytí je takový střední, není vysoký, no, takový střední, efekt úplně super, hezky to matuje. A nestahuje to pleť, což taky třeba některý tady ty matující make-upy dělají a vůbec nemám pocit, že vám třeba jako cvrklou pleť, vůbec ne, je strašně jako příjemný na pleti, takový lehonkej, nedělám masku, fakt ty pory to krásně vyhladilo, vůbec jako to nevypadá, že bych na sobě měla tunu make-upu. Takže super, takže jsem zatím nadšená, první dojem z make-upu super, moc teda jako chválím to kapátko, to je úplně skvělý. Možná lepší než třeba taková ta tuba, nebo nevím, tady to, možná se to pak z toho bude blbě zdolovat, až to bude na dně. I když to kapátko možná je až tam, no já nevím, to zjistím, až tam toho bude méně. Tak jo, tohle teda celý video, first impressions od tenhle make-up, HD Liquid Coverage Foundation. A za mě teda zatím úplně bezvadný. Pořádně ho vyzkouším a pak napíšu recenzi na blog, abyste viděli, jestli mi furt vyhovuje, nebo jak to s ním bude třeba během dne, se někdy nebude vpíjet moc do vrásek, nebo prostě do nějakých těch záhybů. No, to poznám až časem a napíšu pak nějakou plnohodnotnější recenzi. Já doufám, že se vám takový first impressions video trošku líbilo, že to bylo zase třeba něco takového trošku jiného zase po dlouhé době a já se vám těším zase u dalšího videa. Mějte se krásně a zase příště, ahoj!